My tady máme nějakého volajícího, dotaz. Tak to je super, že to tady. Halo, halo, slyšíme se. Halo, halo, dobrý večer, slyšíme se? Ano, ano. Dobrý večer, tady je Karol Kutrolička, já vás srdečně zdravím, paní, nebo slečno, mladá paní, kteří slečno Antonie, moc rád vás tady poslouchám s vnoučkem, který miluje Radio Junior a děkuju vám, krásně mi usnul během toho vašeho povídání, nádherně ho to ukolejmelo. Já mám na vás dotaz, protože máš tady také slavný herec, jestli byste si chtěla s ním někdy zahrát a nějakou případně roli byste stvárnila. Děkuji. Ptal jste se s mým tátou nebo s kým? Ano, s tátou. S tátou. Jestli jsem to teď dobře pochopil, jestli to není dědeček, protože on už je vlastně starší, takže to je možná dědeček. Je to dědeček, no. Je to dokonce dvojnásobný dědeček. Tak možná by mě... Máš dědeček, který je to vlastně, aha. To... Ne, je to můj tatínek, ale je to zároveň... Je to můj dědeček, který je promítě. Tak on je to dědeček i tatínek vlastně, ale můj je to teda tatínek, ale samozřejmě něčí, to už je teď i dědeček, ale tak třeba, já nevím, asi by mě bavilo s ním hrát, ale co by mě, možná by mě bavilo, jako kdyby on hrál třeba nějakýho hodně starýho dědečka a já bych mohla třeba hrát. Třeba pohádkovou postavičku nějakou, protože by namluvil. Jako, že bychom spolu třeba něco namluvili takhle v rozhlase, no to by bylo hezký. No tak jo, tak to uděláme, to bude super. Jo, tak to je super. Toničko, ale nepřipadá ti ten hlas nějaký povědomý? No, tenhle hlas toho volajícího. No, ano. Toho pána. Jakže jste říkal, že se jmenujete? Karol Kutrolička, to je, prosím vás, to je postava učitele ze hry Našich Furianti. kterou režíroval Jan Antonín Pětinský a já jsem stvárnil v jeho podání tam roli Karla Kotrličky, kdyby to plešní paní mladé Antonín něco napovědělo možná. No, ne, já jsem teď tak v šoku, že jsem spíš teď vyděšená. Ale nemyslím tu první instalaci, že když to strofežicky uváděl, to bych už nežil, pravděpodobně to bylo před mnoha lety, ale To já budu potřebovat se podat asi, protože teď jsem... Já se nechlávě, ale já tě jenom prozradím, že ten člověk, nebo tady pan... Vy jste mě upekli nějakou boudu. Volá, že tě znám mnohem líp, než si asi dovedeš si teďka v tuhle chvíli uvědomit úplně. No, a kdo to teda je? Já jsem teď fakt zmatená. Tak můžem poprosit ještě o jednu nápovědu nějakou? To jo, to jsem jí. To jsem já, šéf inspektor Kluzu. Ježíš, tati, to seš ty. Ty si děláš srandu, já jsem si to myslela, protože jsem si říkala, co to je za zvláštního pána, ale fakt, a i mě to napadlo, ale říkala jsem si, že nechci předpokládat, že nějaký pán, který takhle prostě jako koktá, takže budu říkat, že to je vymyšlený hlas a to jsem, jako tak jsem fakt, je vidět, že jsi ty ceny zasloužila.